Já zde vidím samé krásné obrazy. Takže já obdivuji fotografy, jak dokáží konat svoji práci a strašně se mi to takhle líbí. Takže přeju všem příjemný zážitek. Ta výstava vznikla prostě tak, že jsme předváděli svým známým z Libereckých lidových sadech jako obrázky a oni požádali, jestli jsme jim neudělali výstavu, tak jsme shromáždili všechno, co jsme byli schopni, co jsme pokládali za dobrý a je tady taková zajímavá konfrontace dvou pohledů. Ono, my jsme dva veterináři a kolegové Janouškové bratři jsou dva technici a v podstatě fotografie a umění jenom jedno, ale tady si můžete všimnout toho, jak oba tyto směry dojdou ke stejnému cíli, obdivují to krásné. Takže já vlastně z toho kvarteta tak jakoby vybočuju, protože dělám tu krajinu. Samozřejmě ta krajina to je zase trochu úplně jiný téma z pohledu toho, že člověk musí někam vycestovat. A mnoho těch fotografií jsou samozřejmě taky vyvážené, nebo za cenu toho, že člověk se musí dřít někde s nějakýma batěhama té techniky, čekat na nějaký počasí. Tady jsem se snažil uspořádat něco z Korziky a samozřejmě přednostně fotíme to, co máme doma tady, protože ta Česká republika je šíleně pestrá, mnoho lidí si to neuvědomuje, je to škoda a my všichni se vlastně snažíme o to těma fotografiema, aby tady po nás něco zůstalo a těm lidem, kteří žijou v nějakém takovém životě, který prostě se ubírá za nějakýma materiálníma cílama a rychlostí a požitkama a médiama, který to na lidi chrlej, tak mají možnost se nakolik zastavit a podívat se. Po krásné výstavě ještě si můžete taky zakoupit výrobky klientů Domova pokojného stáří svatého Vavřince, kteří už tradičně na Vánoce a na Velikonoce dělají své výrobky a vlastně zakoupením těchto výrobků přispějete na částečně nějak na chod té charity. A jinak samozřejmě paní Chalové děkujeme za úžasnou vernisáž a za občerstvení na vernisáž. Jak dlouho se věnujete fotografování? Tak vlastně fotografování se věnuju už tak někdy od 12 let. To znamená, pro mnoho lidí to už je ta éra, zapomenutá éra kinofilmu. Můj první foťák, to si vzpomínám, to byl nějaký východoněmecký Čertok, KN35 za 200. No a pak to byla taková ta éra pokračující přes ty různý ruský foťáčky až k praktikám. Pak jsem se oženil, to samozřejmě šlo všechno stranou. Cvičovák šel do sklepa. Kupovali se plinky, no a teprve po té, co Japonci vymysleli ty digitály, tak jsem se k tomu zase nějak navrátil a to je tak jako ta historie toho mýho fotografování. Nejvíc mě baví fotografování krajiny a to je nakonec vidět i na těch fotkách tady. Jak dlouho se věnujete fotografování? No, já to nevím úplně přesně, řekl bych takových 30 let. Dřív, když jsme fotili zvířata v pohybu nebo ptáky, tak člověk udělal 2-3 snímky, když jich bylo 10, tak je pak velmi úzkostlivě cítil. Dneska v době digitální fotografie už můžete fotit motorem 8 snímků za vteřinu a něco se z toho podaří, no, takže to je velká výhoda. No. A která témata fotíte nejraději? Já mám docela rád ptáky, protože jsou velmi většinou akční. A mám velmi rád koně, tam je to prostě taková osobní náklonost, protože jako máme svoje koně, jezdíme na koních a hlavně, co se mi líbí, takový interakce mezi jednotlivými zvířaty, jo? Ať už to je stejného druhu, nebo když samozřejmě nějaký lov, nebo tak to se nikdy nepodaří, ale to, no a tak to je nejzajímavější.